Jak být dokonalá žena? No tak to se snažím zjistit už hodně dlouho. Cítím se krásně jako matka, ale jako ženská mizerně. Kurz dokonalej ženy? No a na konci dostanem diplom, tak paráda. Martin sa vrátil asi po 10 minútach a šla som na radu ja. No bola som trochu nervózna, ale cítila som, že jej môžem veriť. Kto je to podľa vás dokonalá žena? Samostatná, pracovitá, na úrovni. Je rešpektovaná a vie si zorganizovať čas. Mít to v živote rozvržený, pracovať na sobě, zvládat všechno, co je potřeba. Chápající, otevřená k impulzům vesmíru, světa, stará se o všechny, aby byli šťastní a spokojení. A co vám chybí? Není to všechno tak, jak bych chtěla. Tak po dětech mám 10 kg navíc. Cítím se fakt hnusně. Samozřejmě vím, že bych měla být i dokonalou matkou. Ale na to si ještě netroufám. Ne, až se rozjede firma, tak jedno dítě bych chtěla. Skončila jsem školu, mám červený diplom, tak si hledám prácu, chodím na pohovory, tak aj babička se ma stále pýtá, čo ty robíš v té Prahe, a já pracuji v kaviarni. No. A je to trapas. A pak přišlo to největší překvapení. Něco tu pro vás mám? Dokonalá žena, to je taková, která se zajímá, milá, přirozená, vášnivá, třídí odpad. Krásná, věrná, musí mít styl. A moje dokonalá žena se mnou musí ráda vařit a nebát se na motorce. Tak musí hlavně dobře vypadat. Já jsem teda dost vybíravej, ale myslím si, že ta moje ženská je docela kus. Najviac mě baví, keď vidím to zaujatie, keď robí něco, co má rada, keď se usmívá. Jde o to, aby byli všichni šťastní. No a aby byla šťastná ona, to úplně odsouvá. Furt na sebe maká, učí se jazyky, chodí na kurzy všetkého možného a odopírá si, čo baví. Jsme se seznámili, tak třeba skvěle tancovala. Byla pořád středem pozornosti, to bylo úžasné. A teď tancuje hlavně kolem firmy. Snaží se pořád nedělat chyby a přitom chybovat je lidský, přirozený. No, ona je dokonalá, taká, jaká je. Já si myslím, že pre mňa a primárně aj pre ňu bude nejlepší, keď sa vykašle na svět okolo a začne konečně myslet na seba. Když se usmívá a nepřemýšlí o tom, co ještě musí udělat, aby uspokojila každýho kolem sebe, tak jak se žrání. Jo, ona je dokonalá, ale teď se sebou není moc spokojená. Myslím si, že jí chybí sebevědomí a to je chyba. Já si myslím, že byste jí to měla říct vy, ne? Bylo by asi dobrý, kdyby to slyšela od někoho erudovaného. Nechápu, jak jsem o sobě mohla tolik pochybovat. Je neuvěřitelný, že tu nejdůležitější radu mi dal vlastně můj Tomáš. To bylo to nejkrásnější, co mi kdy povedal. To bylo to nejsmutnější a zároveň to nejhezčí, co mi kdy řekl.